Byl někdy proveden experiment, který by dokazoval, že Země obíhá kolem Slunce? Ano, v 19. století proběhlo několik experimentů. Dominic Arago, Armand Fouzeau, Augustin Fresnel, ale jedním z nejslavnějších byl experiment Michelsona a Morleyho v roce 1887. Ne, řekni nám. Použili světelné paprsky k měření, zda se Země pohybuje, a zjistili, že se nepohybuje. Země se musí pohybovat rychlostí 30 km za sekundu, aby dokončila svou roční revoluci, a zjistili, že se nepohybuje. Víte, velmi přesně. Michelson to mohl vypočítat na setinu toho, co získal ve svém experimentu. To, jak citlivé byly jeho přístroje. Co se v rámci experimentu používalo za aparaturu, abychom získali konkrétní představu o tom, co jestliže zjistili? Jestliže se Země pohybuje kolem Slunce a my vystřelíme světelný paprsek ve směru, kterým se Země pohybuje, dobře, a pak vystřelíme další světelný paprsek kolmo k tomu, no, ten, který je ve směru pohybu Země, by měl být nějakým způsobem zpomalen, pokud se pohybuje vesmírem. Zatímco ten, který jde kolmo, by neměl být zpomalen. Proč ne? Protože to neprochází vesmírem. Prostě to jde na sever a jich. Dobře. A co zjistili? Očekávali, že mezi těmito dvěma světelnými paprsky bude rozdíl 30 km. Žádný rozdíl tam nebyl. Takže přirozenou interpretací, dokonce i Einstein to přiznává, Mach to přiznává, Born to přiznává, je, že Země se nepohybuje. Jak se z toho dostaneme? No, tak vymyslíme speciální teorii relativity a řekneme, že důvod, proč nebyl světelný paprsek ovlivněn, když směřoval k pohybu Země, je ten, že se přístroj zkrátil. Ano, Michelsonův přístroj se zkrátil, když se pohyboval se Zemí na její oběžné dráze kolem Slunce. Říkáš mi, že kontrakce hmoty byla vynalezena, aby vysvětlila výsledky Michelsonova, Morleyova experimentu. A to je to, co vám moje kniha poví, a to přiznali všichni vědci. Není snad nějaké experimentální potvrzení, že když se blížíte k rychlosti světla, dochází ke kontrakčnímu efektu? Mám dojem, že existuje spousta experimentálních potvrzení. To bylo vymyšlené, není k tomu žádný důkaz. Všichni ti fyzikové vám řeknou, že vůbec myslel ne. Myslel jsem si, že chápu. Vím, čeho je vědecká obec schopná, pokud jde o masové klamy. Evoluce je masový klam, ale netušil jsem, že opravdu nemají žádné ani předstírané vědecké potvrzení ve smyslu fyzického měření kontrakčního efektu. Ale dali to do matematického vzorce, nazývaného Lorentzova transformace, a je to pravděpodobně nejslavnější rovnice používaná ve fyzice dnes. Přiznává někdo otevřeně, že museli přijít s tímto kontrakčním efektem, protože jinak bychom zůstali u nehybného tělesa? Ano, přesně ano, to se stalo. Ten samý člověk, který to vynalezl, Heinrich Lorentz říká, že nemá žádné jiné vysvětlení pro tento experiment Michelsona Morleyho, pokud nemůže sledovat přístroj. Jinak budeme muset věřit, že Země stojí na místě ve vesmíru. Můžeš mi dát přibližnou stránkovou referenci ze své knihy? Chci je do Koreje. Pošlu ti e-mail, ukážu ti, kde to je.